Jak se můj zase můj zakončí, nechci jdou držet náručí. Jorda, Jorda, krásná jí nezná. Já se mám, já se mám. Pozorím má Eva Koufatová Jimmy, stále moudrý, připravil se Adela Baxová Elí. Takže po druhé poslušně si hrvě pás vyloučená Iva Klopatová Jimmy, startovat nám bude Adela Baxová Elí, zájezdská krasně připravuje se Adrina Tomajová Fly, Šárka Kovářová Akcie.